V roce 717 Sevilla, nejmocnější město západního světa, ztratila ze dne na den důvod své existence a o 100 let později už vynalezla flamenko, postavila největší továrnu ve Španělsku a stále stála pevně na nohou. Jak to město dokáže? Toto je Sevilla v 18. století. Abychom pochopili historii Sevilly v tomto století, musíme porozumět jediné instituci, a tou je obchodní dům pro Indii. Od roku 1503 tento orgán výhradně spravoval veškerý obchod mezi Španělskem a Amerikami. Pokud jste chtěli poslat zboží do Nového světa, museli jste přes Sevillu. Pokud dorazilo stříbro z Mexika nebo Peru, dorazilo do Sevilly. Nebyla jiná možnost. Byl to zákon. To udělalo ze Sevilly něco, čím bylo v historii jen velmi málo měst. Geografický monopol globálního obchodu. Jediné město ovládalo bohatství impéria, které se rozkládalo na 2 kontinentech. Ale byl tu problém, který se po desetiletí stával stále zřejmějším. Řeka Guadalquivir, ta stejná řeka, která udělala Sevillu velkou, ji nyní zrazovala. Lodě 18. století byly větší než ty z 10. století a Guadalquivir se svými písečnými nánosy a ostrými zatáčkami už je nepojala. Plavidla narážela na mělčinu, náklady se ztrácely nebo opožďovaly. Byla to logistická katastrofa, která stála miliony. Filip V., první bourbonský král Španělska, učinil rozhodnutí v roce 717. Obchodní dům pro Indii se stěhoval do Cádizu. Král podepsal dekret, oficiální dokument, a Sevilla ztratila všechno najednou. Co se přesně stalo? Obchodníci začali odcházet. Obchodní domy zavřely. Město, které mělo v době svého největšího rozkvětu 150 000 obyvatel, vidělo, jak jeho populace klesá na 80 000. A tady začíná příběh, který téměř nikdo nevypráví. Představte si, že jste cizí cestovatel. Přijíždíte do Sevilly v roce 750. Nevíte nic o její historii, jen poprvé vidíte město. Věž Giralda stojí už 900 let. Postavili ji Arabové ve 12. století s rampami na místo schodů, aby muezin mohl vyjet nahoru na koni a svolávat k modlitbě. Dnes má 24 zvonů a každý má své vlastní jméno. U jejich nohou leží katedrála. Když se kanovníci v roce 1401 rozhodli ji postavit, chtěli největší gotický kostel na světě. Tím zůstává dodnes a uvnitř je pohřben Kryštof Kolumbus. U řeky stojí zlatá věž, stojí tam 5 století, postavená almohády k obraně přístavu. V roce 760, uprostřed 18. století, k ní přidávají malou kopuli, která věž korunuje dnes. Je to prakticky jediná viditelná změna, kterou toto století na věži provedlo. A Alcázar, nejstarší používaný královský palác v Evropě. V roce 755 ho vážně poškodilo zemětřesení v Lisabonu. To, co se nad ním znovu postavilo, je barokní. Alcázar takový byl vždy. Každé století mu přidá vrstvu, aniž by smazalo ty předchozí. Ale nejdůležitější změna v kameni, kterou 18. století v Seville provedlo, není žádná z těchto. V roce 785 přeměnil Karel III. Budovu burzy, stavbu z 16. století postavenou jako obchodní centrum impéria, na hlavní archiv Indií. 80 milionů stran, mapy, dopisy, deníky objevitelů, sčítání lidu celých populací. Písemná paměť 2 kontinentů shromážděná v jediné budově. Dnes je to světové dědictví a nachází se 20 metrů od katedrály. Tuhle budovu zná každý. Je to Sevilská univerzita. Desítky tisíc studentů odtud denně vcházejí a vycházejí. Většina z nich neví, že v 18. století to nebyla univerzita. Byla to továrna. Největší továrna ve Španělsku. V roce 728 začínají práce na královské tabákové továrně v Seville. Tabák přicházel z Kuby a Venezuely, zde se zpracovával a distribuoval po celé Evropě. Pro španělskou korunu to byl obrovský obchod. Budova, kterou postavili, se podobá spíše pevnosti než továrně. 185 metrů dlouhá s příkopem, který ji zcela obklopuje. Strážní věže v rozích. Důvod je prostý. Uvnitř se pracovalo s něčím, co mělo hodnotu skutečných peněz a bylo nutné to chránit před krádeží. Ostraha byla neustálá. Pracovalo zde 10 000 lidí, většinou ženy. Sevilské cigaretnice, ženy, které přicházely za úsvitu, měly dovoleno brát si děti do práce, jedly, spali a vychovávali své rodiny v areálu této budovy. Vlastní kultura uvnitř zdí továrny, 80 000 lidí. To je Sevilla v roce 750.
Rozdíl mezi dobrým a špatným životem je absurdní. Nahoře je šlechta. Rodiny s příjmeními starými 5 století, paláce v centru, výnosy z pozemků, díky nimž nemusí pracovat. Žijí ve světě privilegií, která mají právní oporu. Jejich zločiny soudí jiné tribunály než ty pro ostatní. Jejich daně jsou jiné, jejich pravidla jsou jiná. Církev je všude. Více než 30 farností, desítky konventů a klášterů, náboženské nemocnice bratrstva. V Seville nemůžete jít 5 minut, aniž byste prošli kolem kostela. Náboženství není jen soukromá věc, je to systém, který organizuje čas, rituály přechodu, celý veřejný život. Uprostřed jsou řemeslníci a malí obchodníci. Lidé, kteří pracují 6 dní v týdnu, žijí v domech s vnitřním dvorem, kde je prostor malý, ale světlo tam dobře proniká a mnozí závisí na ceně pšenice. A dole jsou chudí, kterých je mnoho. Chudoba v Seville 18. století není okrajová, je viditelná, je každodenní, je součástí normální krajiny města. Žebráci u dveří kostelů, bosé děti na trzích, epidemie, které stále přicházejí a vyhlazují celé čtvrti. Dětská úmrtnost je tak vysoká, že rodiče mnohdy nedávají dítěti jméno, dokud mu nejsou 2 roky, aby si ho příliš neoblíbili dříve, než budou vědět, zda přežije. Ale je tu i druhá tvář. Náboženské svátky trvají dny. Procesí o Velikonocích plní ulice lidmi všech vrstev. Alameda de Hercules, veřejná promenáda u řeky, je jediným prostorem ve městě, kde se šlechtic a řemeslník mohou potkat, aniž by se jeden z nich musel vyhnout. Inkviziční tribunál v Seville byl v předchozích staletích jedním z nejaktivnějších ve Španělsku. V 18. století tribunál stále funguje. Rozsudky jsou méně přísné a méně časté, ale stále tu jsou. A to, co nyní pronásleduje s největším důrazem, nejsou ani tak případy náboženského kacířství, jako spíše něco v očích úřadů nebezpečnějšího. Myšlenky. Protože myšlenky přicházejí. Osvícenství, toto intelektuální hnutí zrozené ve Francii a Anglii, které říká, že rozum musí být nad tradicí. Že poznání musí být založeno na důkazech, nikoli na víře. Že vlády se musí reformovat ve jménu pokroku. Knihy kolují, cestovatelé je přivážejí a Sevilla je díky svému postavení přístavního města se spojením s polovinou světa jedním z prvních míst, kam tyto myšlenky dorazí. Král Karel III. Se rozhodne, že Španělsko nemůže zůstat stranou tohoto hnutí. Od roku 759 do roku 788 provádí Karel III. Nejhlubší reformy, jaké Španělsko za celá staletí vidělo. Vyhání jezuity, reorganizuje administrativu, podporuje průmysl a vzdělávání, snaží se omezit moc církve ve státních záležitostech. V Seville vzniká hospodářská společnost Přátel země, skupina místních osvícenců, kteří se scházejí, aby diskutovali o tom, jak zlepšit zemědělství, obchod a veřejné vzdělávání. Je to něco naprosto nového ve městě, kde po staletí důležitá rozhodnutí činila církev nebo šlechta. Funguje to jen napůl. Španělsko 18. století je zemí, kde osvícenství nepohodlně koexistuje se starým režimem. Nikdo nevyhrává úplně, nikdo neprohrává úplně. Ale debata je již otevřena a už neexistuje způsob, jak ji uzavřít. Po staletí v Seville spolu žila hudba velmi odlišného původu. Hudba afrických otroků, kteří pracovali v přístavu a v domech bohatých. Hudba Romů, kteří jsou ve městě po generace. Ozvěny maurské hudby, která zůstala po rekonkvistě. Lidová zbožnost, která se zpívá v procesích. V 18. století to ještě nemá jméno. Není to uznávaná věc. Za dalších 50 let to jméno mít bude. Bude se to jmenovat